vás pro nějakého z Jelly Challenge. Já jsem tady s Filipem a s Dominikem. Hej, prosím tebe, otoč tu kameru a takhle to natoč už. A tady jde opravdu vždycky Jelly Beans. Ty vole. Takže teďka, takže Dominik. A tady se já se budu koukat. Počkej, já jim to ukážu. Tak jo, můžeš. No ještě jednou, já si nebudu koukat. Okej, se tady kouknu, co jsou za příchod. Co to mám? Nemusíš vědět. Nesmíš se koukat, kámo. Pojď. Nesmíš se koukat, co to je. Nesmíš se koukat, kámo. Řekni mu, co to bude. Co máš? Počkej, tak? Modrý. Může to být pasta, anebo zvratky asi. Zubní pasta nebo zvratky, já nevím. Blue. Jo, Bible. To je blue, to je borůvka. Jo. To je zubní pasta nebo borůvka. To je dobrý. Víš, co je zahna pasta? Pasta! Jak to víte pasta? Pasta! Já ochotná taky jeden. Jo, já si jdu koukat. Ne, já ne teda. To je hustý. To je mentolový. Tak teďka já. Teďka Filip. Tak jo, ty. Mluví se. Tak jo, tak tenhle. Jo, no. Světský nebo poborkor. Proskev. Proskve! Sakryš. Tak jo, teď No, ne, počkej. Počkej, to jsou zvratky. Počkej. Pojďte, pane bože, tak teď já, můžeš to držet, Dominiku? No. Pane bože, Mluví do tohohle. Je však právě, a co jsem tam asi dal? Jdu já. Hustý. Ukaž nám to. Počkej, ukaž ten balík. Takže, to je Řeknu ti to. skliděné vejce. Ano. A nebo popcorn. Tak je na to. Zkažený vejce. Hnusný. Kámo, taky natáčej. Ty pič. Tak Pardon. já si to zajemdu. Bože. Bože, já potřebuji piti. Piti. Já jsem zkažené vejce, potřebuji piti. Ta kamera. Ale já chci pochutnat taky něco, ale mě nenatáčejte. Tak jo. Bude to vzadu. Mimo závěr. Mimo závěr. Takže, Počkej. Tak? cože to? Co to je? Co? Ale nic, nesmíš se koukat. Ale počkej. Tak počkej. Ale tam na tom balení, co jste vy vyhodili, to bylo česky. Jste to vyhodili do koše. Nebo nevím. Já nemám vlastně to. Vidličku. Tam jsou Pojď. vidličky. Počkej, Dominiku. Já mám tady. Jo, tady. Tak můžeš. Máš překladač? Páru, dej překladač. Ne, Já na svým. Ale potřebuju Wi-Fi. Takže na svým. Tak co? Máš? Dobrý? Tak dělej do huby. Počkej. Tohle jsou blitky. Tam to nebyly blitky. Já si mě prdil, že já Dělej. Yes. Yes? Mám to radši. Já jsem tam trošku To vidět. Pane bože! Počkej, já tady nejsem. Počkejte, já tady zavřu. Dělej. Budeme čekat. Semeno, Ešil, ano. Rozkej! Co má? Asi nikomu se nedařilo. Tak jo, tak teďka já dělám. Ty vole! Ano, teďka já. Co měl? Dělej. Zvratku. Tak můžeš. Dělej.
Tady vidíš, ten bonbon, jak se na to koukne. tak Jo, tady ten bonbon, jo? Já tenhle, tak můžeš. Pičo, počkej, já se kouknu. Ne. co bude. Fuj, Buď plenky, a nebo... kokos. Ty vole. Ty vole. Fuj. To si děláš prdel. Plenky. Zlatky, fuj. Donaté věc. Podrž. Teďka jdu já. Počkej, ukaž nám Fuj, to. zradky. Co to je? Já vím. A neužij, Pavle. Ale teďka vážně, já neužiju. Tohle. Ty pič. Že to bude hnusný. Aha, tak já jsem měl bruslev. Počkej, já jsem měl bruslev. Radši to by vám nebylo špatně. Ale... Co měl Pája? Zvratky. Já jsem měla nudle z nosu a říkám vám, že to byla pěkná nechuťáka. Už to nechte, pak mě ještě Ne. mlátí, že jsem tě otrávila. Ne, dobrý. To je dobrý. Já to mám taky doma. Já to budu mít taky doma. Tak jo. Tak teďka Dominik. Jo, dejte mi Prosím, to. mě jsou dobrý, jo. Dobré, počkej. Ne, já jsem si koukala. První máš, tak se nekoukej. Pasta. Buď pasta, nebo Borůvka. borůvka. Jo! To musím to. Pasta? Pasta. Basta. Pasta. Borůvka. Smůla. Smůla, kámo, smůla. Tak a teďka je. A to není to Kámo, žádný. prosím. A řekněte mi, jaký bonbon budu mít. Černý? Fialovej. Fialový, ty vole. Ne, růžovej. Cože? Koukaj. Co to je? To ty fruty, a nebo smradlavý položky. To si děláš prdel. Jak vážně. A co tady? No tak jo. Smradlavý položky. Počkej, Dobrý. takže je to ty fruty. To ty fruty. Co má? No, co má, no. Teďka já Donote. Já to už nechci jíst. Bože, to je moc. No sultana. Tak? O, zase zvratky, vidíte. Jo. A nebo popcorn. Ne, anebo, Popcorn. ne. Nebo broskev. Oh yeah. Takže moc si to nepřeju. A teďka dáme nový pravidlo. Musíš to sníst a když ne, tak si musíš dát kousek dortu. Ne, to byl vtip. Tak musíš prostě udělat něco z češtiny. Tak jo. Jaké něco z čistiny? A nebo z matiky nějaký prostě příklady. Jo, tak jo. To musím si udělat. Nekoukej se na to. Borůvka. Ty vole. Co? Sežerka. Ne, tak to je borské. A dobrý. Tak jo, tak teďka ty Domčo. Já si protože já nechci zase něco špatného. Dělej. Ukaž nám to. Ty krás. Já si ze mě. Prdel, tak to sežer. To je buď smrdlavý ponožky, anebo tutti frutti. Tak dělej. A ty kašlu, ty vole. Dělej, musíš. Dělej. Ty vole. Ty vole, to smrdlavý ponožky příchodí z zemi. Ještě z příchutí. Smrdlavý ponožky, anebo... Který jsem měl, jo? A Ne, nebo- já jsem měl pokakaný plinky. Hnusný. Tak jo. Prosím, ať to bude horší. Prosím, ať to bude horší. A takhle vypadá, když nikdo sní smradlavý ponožky. Prostě bude taková hořká chuť. Tak jo, vyplivu z toho, ok? Koukej, takže, nekoukej se, takže 11 x 5. Co já vím?
Já si randu. Ne. Když jsme se to učili, 55, vole. To samý, To bylo asi to. úplně ty samý čísla, no tak na to ser. Teďka já a ty, a vemte mi to. Já si sežeru kousek dortu. Prostě. Co já teďka dělám? Já to teď... Fuj. To udělá tvoje mama. Když tam je... Černý. Co je? Je do černý. Ne, zelený. To si děláš prdel. Tak to je... Počkej. Zvratky a popcorn. Počkej, jaký to je? Zelený. Smavý? Světlé. Jo, tak to je dráva. Posečená Ne, no to je dráva a nebo citron. Oh je. Myslím, a to je citron, a to je citron. Posečená tráva. Takže... Ne, počkej. Já to s ním. Ha? Aha. Tak stráva. Mám. Počkej, cože? Kámo. Právě jsem spolkl trávu. Tak já tak ještě jednu dám. Ne, Tak jo. to myslí to háš. Jednu, Dej to tak tu. A To je kokos, to je kokos. To je dobrý. Dobrý. To je kokos. pak ten nejlepší. Ne, co to je, A Bílá? to je... no tak si mám tohle, to je fakt kokos. Ne. To je fakt Co tam kokos. hodila? Hodno. Tam Ty jsou tři kokos. bílý. Že to je kokos. To je kokos, fakt. Nebo smradlavý ponožky. A ne, smrádlový plenky. Plenky. Jenom. Co? Kokos. Kokos. Ach jo. Já jsem dělal plenky a je to hnusný. Prostě nemohlo být plenky, ty jo. To bylo lepší. A teďka kdo ty? No teď já. Jo, tak jo, tak dělej. Pavel. Pavla, dělej. Pavel. Tak dělej. A ukaž nám to do kamery pak, ok? Ukáž? Jasně. Jsi fakt nešťastný. Jsi fakt nešťastný. Takže, kde to je? A já to nesním, to je jasný. Dělej, ukaž to. Oranžovej. Bledky. Koukej. Bledky. Je to hezký. Pojď blicky. Já si taky pobluju. Tak dělej. Co tam je? Blitky? Blicky nebo broskev. To je brzké. Ty to máš neštěstí. Ne, sežer to celý. Ne, tak nic, no. Bo já to mám poselý. Tak jo, takže násobilka. 25 děleno 5 plus 7. To nevím. 25 děleno 5 plus 7. 25 děleno 5 a je 5, děleno 7. Ne, plus 7. To si 12. dáš prdel, 12. Do kolika ty chodíš třídy? A jo. Do čtvrtý. Okej, tak. Hm? Beran. A když chodíš? Jo. Já to tady ukončím a uvidíme se asi dneska tak. Čau. Čauky.